Tak čest práci Rakli Minč. Jsme přijeli do Prahy, jedeme za Bayerem na Red Face, jedeme si to společně užít. Doufám, že to bude stát za to. Posílám vám, protože přibližně za ty... My vás tady vítám. Pojedeme, kurva. Vy, močky. To se omluvím si dobročný chlapem. Vítáme hvězdu. Vás u dnešního rozhovoru po zápasovém po Red Faceu. Máme tady Toma Čermáka. Byl to náš takový favorit, protože byl tam zápas, kdy měl nastoupit, ale bohužel nenastoupil. Co bys k tomu řekl? Jo, tak prostě v tu chvíli to bylo pro mě hrozně moc těžký, jo. Prostě ten Bayer tam řekl, hele, vy močky, je z vás tady někdo schopný prostě přijít na ten plac a rozdat si to s tím zápasníkem a kluci mi říkali, pojď, prostě Tome, pojď, ty na to máš, ty jenom je vyboucháš, vypleskáš do toho hajzla. A já jsem prostě říkal, ne kluci, já se na to necítím, prostě nevím, jakoby, asi bych na to měl, ale teďka prostě momentálně to moje sebevědomí jako není na tom tak dobře, že bych prostě šel, no, ale jako prostě jedna moje část říkala Tome, pojď a druhá část říkala, ne, ty vole Tome, ne, nedělej to, no, takže jsem byl trošku z toho v rozpacích, no, ale určitě příště, až budu mít tu možnost, tak toho využiju. Taková informace, že jsi tam něco prej dával s bezdomovcema, je to pravda? Jo, dával, protože oni mi to právě kluci nabízeli, že já jsem říkal, hele, já vás v tom nenechám, dáme si to společně, takže já jsem prostě je v tom nechtěl nechat, no. A slyšeli jsme, že Free Scoot ti tam tak nějak nadával, že jsi jako tam na tebe vyskakoval. Co nám k tomu řekneš? Jo, vyskakoval tam na mě, byl teda jako celkem dost nepříjemný, byl teda jako fakt hodně hnusný, vyhrožoval mi, říkal mi ty sráči, počkej, až tě potkám na ulici, tak si to tebou vyřídím, střískám tě jako psa. Já jsem říkal, hele, Free Scoot, já s tebou nechci mít žádný problémy. Říkal, hele, mě tohle to vůbec nezajímá, prostě ty si tu hádku začal, tak si to spolu na ulici vyřídíme. A říkám, Free Scoot, uklidni se, ty vole. A on, ne, vole, já tě vybouchám a dostaneš jako pes. Já jsem říkal, dobře, hele, až se potkáme na ulici, vyřídíme si to spolu, ty sráči, jo. A on takhle na mě chytl, říkal, tak pojď, vole, pojď do mě, ne. Já mu říkám, hele, ne, já to tady prostě nemám zapotřebí, hele, necháme to na ulici, tam si to vyřídíme, bez kamer, vole, bez foťáků a prostě půjdeme do sebe, jeden na jednoho. I kdybychom si měli roztrhat trička, vole, trenky nebo ponožky, prostě půjdem do krve, vole, pobijem se. A bude ten fight ve Večerce nebo přímo na náměstí na Staroměstském? Hele, já bych to asi viděl na Staroměstském náměstí. A co ta jeho večerka, ta ti nevyhovuje? V té Večerce tam bych byl takový nesvůj, necítil bych se moc dobře. Prej jsi tam měl nějakou jako aférku s nějakýma 2 holkama? Jo, ale protože holky to, že jo, jakoby já jsem tam vlastně seděl, že jo, na těch sedačkách a byly tam 2 holky, že a oni na mě mávali, tak jsem mi to vlastně opětoval, že jo, oni se na mě smáli, já jsem se taky na ně smál, tak říkám, hele ty vole, já se s těma holkama půjdu normálně vyfotit, co by ne, že jo, tak jsem teda šel po schodech dolů, šli jsme tam dozadu a vyfotili jsme se a prostě jako nádherná fotka, že jo. Já prostě přemýšlím, že si tu fotku vytisknu a dám si ji do rámečku a dám si to na zeď. Tady jsme dostali lístky od Aleše Běra za třeba 5 000, je to pravda, můžeš říct lidem? Ano, je to pravda, dostali jsme lístky za třeba 5 000, protože my jsme tam vlastně nedávno byli, že jo, dávali jsme vlastně bezdomovcům jídlo, alkohol, prostě to, co nám, ano, udělali tu show, tak jak to má prostě být.